Do objednávky napsat, jo? Se schválně přijedu ještě podívat. Musím mi to napsat, doleva. Vyměnit stromeček. Vyměnit stromeček za kokosovej. Máme spané do lesa akorát tam. Rovně. Když to nám to otočíme? Měli bychom. Tak jedem. Já se držím. Ještě Vůbec to je Táto, vždycky si říkal, že... A brzo. Tam. Tam. Třeba jedničku, tam nepojedeme. Tam radši ne. No, tady je každá díra na něco jiného tady. Tam pojedeme. Jak na zábavě. Ježiši. Tak. Bohu, až na stropě. No, už je ti teplo, co? Tudy má? Dobrý? Já jsem spokojený. Tady to je dobrý, tady nemáme z čeho spadnout. Rovně, jo. Dobře, určitě? Jo. To se zeptat přítele po telefonu. Doleva. 50/50. Doleva, podle doleva. Ještě byl, podle doleva. Vlastně asi zkousne rovně doleva. Je zabitý. Doleva mi jde na No, to moc budeš taky. To moc budeš takhle mělký, ne? A co má hodně, to zkusíme. Doprava. Jdeme doleva. Vlevo. Počkej. Já počkám času dost. Když se cukujou kola, zleva doprava. Leva, co nejde doleva, co nejde na vrchu, ještě budou tak dobrý. Mrazili zase. Ne, tady nechci. Dobrý. Plačičku, ani Tatra nevyjede. Já si splacat tou mámu. Pojďte. Budeme to asi na tu první hromadu tady. No, tam asi bychom se... Jak na to vyjetý, jak je to? Tady, první. Kde jste zastavili auto? Jsme schodili až tam na dolů, jsme další. Tady na tu malou, víš? Musím otočit slíkem. Ježišmarja, na mě padá pádno skoro do ksichtu. Vyhrody. Máš se v okno. No, ale bože. Tam. No, tak já rovně nepojem ještě rovně. No, to je zbytečně. Tam. Pojďme doleva. Škarpatá, to je tam škarpa. A bude brouzoliště, až naprší voda. Dobře. Doprava. Doleva. Chudák auto. Mě táta už se do toho dostal. Chudák auto. Rovně, nebo tady jim to je tam. To nebudeme kuku. Radši pařezí, ne? No. Levou tu cestu nahoru, to mírnější, jak to pro hajtičku. Tě metaliku mě hrajou. To je srdcovka, ale... Ale to zahraje večer, si přežiješ. Jo, no. Pořádně vlevo budeme točit, jo? A pořád vlevo budeme točit i zpátky. Vidíte ty panorámata? A dole zatočíme jak? Tam musíš. Doprava. Teoreticky. Si tady budeme houpat teďka.
Dívám se, že to si jeli i tady. Myslíš, že to teď přežiju všecko. Lavo, určitě bylo. No? Točit. Vypadá jako na to moje auto Škoda půl roku větší. Parametry jsou jinak tady. Moc pomaličku. Jak to škoušky. Jsem předtím měli tam tu dva, že? Tak pojďme tu. Hej? Jo, rovně. Že jsme ještě nebyli. To je vidět, že si mám rád brejle leťočky. No. To je jako rozklátka. A tam nepojedeme, půjdeme nahoru. Tam jdem. A ten kopeček? Ne, tam se jedničkou. Tam byste viděl, tam Tam je... dělá na vrchu. Tam to se nedostalo, my jsme na ten přechod. No a tady toto vyjedem, jo? No, jdeme z hrana. Do ničeho. Ježišmarja. Že vlítá blato. Pak zkusíme zaplatit projížďku tankem. To je pomalejší. Taky? To bych netvrdil. Jo, no tak to taky zvládnu. Tak myslím, že po této jízdě pán půjde dolů a dá si oddech. To je takové jak vyčerpané. To jsme na té jednice, to je taková horší, to čerpání. Matroliférování, to je tak obývá, jak mi nepřijde. Malý to vypéra, ne, ten hájnička. No ne, má pružina, ale hodně tvrdý. To tady řídila nějaká paní nebo slečna Včera. včera a šlo jí to? Jo, to je nejrychlejší ze všech. Včera byla firmní akce a tam. Jo. Ježiš, já si můžu dotknout země. Ještě dostal cestou. Ještě pařez, táto? No, tak jdem se došli. Zapřemýšlej do té kopečky. Na chodby. Co je? Parádička. To je parádíčka. Jsem si Tady zvykla. můžem? Jo. Není to na druhé auto? To se z druhé strany předtím. To jsou ty dva, vidím, no, to nepamatuji. Samý kopec tady. Všichni vypadají stejně, že? No, takový pomokrý. Tak, no, můžete klidně plnit. Na to projde každý a... Jsme všechno projeli. Vlevo. Všechno, kam nás počas se pustí. A vpravo, všechno pomaličku dolů. Radši už jo. Jo, no. Spátem mám. No, tak ještě mamku uděláme platotou a jedem, jo? Rovně teďka ještě. Nechci si platata. Ježišmarja. To byl krabý chod, tak Bože. Co to bylo teďka? Složi to. Zadrželi jsme se na tom vršku, ten pravý. Bacha, tady škarpa, jo? Jeď mi po ty trávě. Ta tráva klože víc jako blato, ty. To mě pěš. Já nejdu. Já nic nešlapu na plní. Tak zpomal, Prostě. Ale pojď. se musí zkusit. Ach, dej pomalu, jo? Tady jsou ty vlnky, no. Mám to 4x4 jezdí jinak po té trávě než členko. Nic si nedělá. Byli jak hadí teďka. Mě se je na pracák.
Či to je jich tady domácí. A je tam tráva, jo. Můžeme kde chce. Pomáhá, že tam to teď zabrzdíme, neprojdeme tím lesem tam před námi. To je jenom tráva pro ovečky. By ti dal bača. Pase na dolním kopcu jsem se dělal. Ještě na ty mají cenu. Brzda, až nám dopadne ten předek. Počkáme ještě na zadek, jo? No ještě si podívej, jestli něco nejede. No a co? Což pojede větší auto? Hodně pivotek, ale hodně pivotek, ještě. Ty kráso. Třeba umít trochu, ne? Umíme pomůžek. Však jsme na silnici. Už ani ty díry nebudou vadit z těch tečicách. Po dnešku. Tečice jsou zapeklitý, no. Jo, pane, No fakt to stromečko je špatně. Ty se mi to nachystat do toho auta, jsou rozmotej teď. Si chce zbavit holky jako do děcáku. Si to šupte, a nebo já mám chodit do auta, prostě ty nesmí. Já mám svoje, a ona taky svoje, tak. Do dětského pokoje a na týden je po tobě. Včera brácha, zkušíš mě auto, Tak tak dostane do toho, říká, zblázni, to je moja snáz totiž. Člověk by svoje normálně, jako by to máme civilní auto. Tak jako civilní taky, ale s tím vezmeme já. Třeba Božka si mezi nechceš. já se spocená. Já taky úplně. By nějaký mladí smrdí, myslím, že Tetičko mám v krku. Žaludek v mozku. To je stres. Já nevím, co Kolika teda tam není. do prdele. Poslední věc a to tady. Takhle stát jedno. Poslední věc a já zabrzdím jinak. Tak, dá si zales. Jak se to odevírá? Ještě níž. Musím stupňovat se pozor, vyskočit z auta dlouhým krokem, ať se nezašpiní ten věčně. Cíká to. Kolik kde jsi? Cíká to. Co se týká? Pojď obězovat. Pájo, nevidím přes tebe. Aspoň dívej sem. Táto, Teď si já si pak jednou vyberu. dobré. Vypadá líp. Ukaž, tam do táto. Nebudu s tou sedat. Budu štínat. To jsi zdá? Nebudu.